Kde jsem? Kde jsem? Kam směřuju? Kam směřují oni? Budou vědět kam. Kam směřují oni? Musím zjistit, kam směřují. Jaký směr? Kam. Prosím vás, měli byste nějaké drobáky u sebe? Já se kouknu, možná něco budu mít. Ale jděte na víno. Já to chápu. Já to řeknu upřímně. To chápu. Se kouknu, co mám. A nechtěl byste mi povědět, kam směřujete? 19.3. jdu na pohovor do Prostějova. Já odcházím na návštěvu do jedné rodiny a velmi se těším na stretnutí s nimi. No, nevím, čekám na kamarády. Směřuji na autobus, který mi jede právě za 6 minut. Myslíš jako fyzicky nebo svým nastavením mysle? Jak chceš. Sám úplně nevím. A vlastně mě to baví. Že nevíš. Že nevím. Aspoň tuším, že si myslím, ale kdo ví, co bude za 10 let. Ok, děkuju. Ještě něco? Jo, měla jsem úplně špatnou kompozici. Kam směřujete? Данил Ткаченко, jdu domů, Křiby, to je všechno. Jedu do Suché Loze. Do Pašovic. Momentálně do Jablka. Aktuálně směřuju do míst, které se nazývají domov. Jako jak kam směřuju? No teď už domů. Kam směřujete? Do Brna. Aha, jo, na autobus. Na kafe. Jdeme na něco dobrého, jdeme. Dobře, já jdu do práce, do Amazonu. Já jdem domů. Jedem do Bulharska. Aha, na bowling. Ty kam jdeš? Na bowling taky. Do pekla směřuju. Všichni. Do pekla. Já jsem si nabil, já s brýlem a vypadám inteligentně. Kam směřuju? Já směřuju tam, kde budou všichni spolu v klidu, budou kolem mě skákat psi, všichni nás budou olizovat, žádný agresivní pes, žádný agresivní člověk. Všichni budou v pohodě, spolu a budou spolupracovat. Protože tenhle nechci. Deodorant! To nechci. Psa na vodítku! Nechci. Ať je punk. Hodní lidi jsou hodní lidi. Zlí lidi